Michal Macháček je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Doktor Michal Macháček je historik, nezávislý historik dokonce. A já jsem vás, pane Macháčku, do tohoto pořadu pozval proto, že se mi před časem dostala do rukou vaše kniha Životopis Gustava Husáka. A měl jsem pocit, že to je jedna z knih, která stojí za bližší rozebrání. Protože pan Husák asi byla velmi komplikovaná osobnost ze všech stran. Ta knížka vypadá takhle, je to oříšek jí přečíst. Mimochodem jsem slyšel jakýsi výtah na Českém rozhlase, načtený, ne úplně celé, ale asi fragmenty té knihy. Ty nejdůležitější části byla načtenou panem Alešem Procházkou a jestli můžu využít té příležitosti a pozvat diváky na křest CDčka. Bude CDčko ano, dokonce? Ano, audioknihy, které se uskuteční v Paláci Luxor na Václavském náměstí 25. září od 16.30. Tak no super, rád, super. Takže to bude i v audioverzi, ano. Protože to je řehole přečíst takovou knihu z technických důvodů, ale je velmi zajímavá. Proč zrovna Gustav Husák? To je neuvěřitelný příběh člověka, který se dopracoval z nuzných poměrů až do sídla českých králů jako jediný Slovák. Byl to člověk, který byl vězněn dvoumi režimy, jedním režimem, který pomáhal sám budovat. Je to celkově neuvěřitelný životní příběh, který nám prostřednictvím jeho osoby mapuje i dějiny, naše dějiny 20. století a dějiny komunistického hnutí, ale i dějiny a vývoj československých vztahů ve 20. století. To je možná jedna z věcí, která mě velmi zaujala na té knize vaší, že vlastně skrze Husáka líčíte všechny ty možné vztahy, které tam byly, třeba Bilakova parta, já nevím co všechno. A co z toho vám přišlo nejrajcovnější? Tak mě dozajímaly ty vztahy jako Čechů a Slováků. Jak ta slovenská reprezentace, když byla různě ideově orientovaná od prava do leva, tak se snažila akcentovat samozřejmě slovenské národní zájmy. To byl případ Husáka, ale on patřil do té party, jak vy říkáte, těch komunistů. Takže tam byli čeští komunisté, Klement Gottwald, Rudolf Slánský. No a ty s tím měli celkem problém. Tak tohle to byly takové věci, že oni bojovali na jedné straně národní zájmy a na druhé teda boj za revoluci, za uchopení monopolu moci. Uh-huh. To je po únoru 48. Snaha tu moc uchopit, ale na druhou stranu tedy, že i ten nacionální faktor tam hrál důležitou roli. Pojďme to vzít, pane doktore, hezky od začátku. Ve chvíli, kdy jste si řekl, já napíšu obsáhlý životopis Gustava Husáka, kam jde ten jako v první chvíli? Tak, na internet nebo? Tak na začátek je třeba říct, že to byly moje absolventské práce na vysoké škole, které jsem publikoval Gustavu Husákovi, kde jsem si dal jenom určitou výseč jeho života. Jsem se hlavně zabýval tedy tím, jak on se dostal do komunistického kriminálu, jak se stal slovenským buržoázním nacionalistou, to byla taková nálepka, která se vůči němu používala. No a pak se to rozšiřovalo chronologicky až do nejnovějšího období, až tedy do začátku 90. let, do jeho smrti. No a na tom začátku, no tak si vezmete k ruce tu nejzákladnější literaturu, která k tématu je. No a pak jdete pořád hlouběji a hlouběji, chodíte do archivů, do českých, pak i do slovenských samozřejmě, ale taky do zahraničních. Já jsem byl v Spojených státech amerických, že mě zajímali emigranti, jak koukali na Gustava Husáka. Část těch emigrantů byla Husákovými spolužáky ve 30. letech, pak po válce emigrovali, tak mě zajímalo, jak oni o něm smýšleli a co si pamatovali na Husákově mládí. Protože to mládí je velmi důležitá perioda, protože ta člověka utváří. No ale také jsem byl v Moskvě, v ruských archivech. Byla taky velmi jako zajímavá zkušenost, jak Sověti vlastně smýšleli o Husákovi. Mně se tenkrát podařilo získat spis, který si Sověti na Husáka vedli a dokumentovali. Co to je Sověti, jako KGB nebo? To bylo mezinárodní oddělení ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu. To byl spis o 3,5 tisíce stranách. A nejrůznější zmínky o Husákovi, jak smýšlí, co říká na veřejnosti, co říká v zákulisí, že trpí depresemi a jak oni, ty jeho spolupracovníci o něm smýšlí. Že
musíme si uvědomit, že to je politika, takže to je dost velká přetvářka. Něco se říká, něco se dělá, něco se myslí. A na veřejnosti nějak ty lidé působili, ale něco jiného si mysleli. Technicky ještě, jak bylo těžké se dostat třeba k tomu spisu v Moskvě? No, se dost často objevuje informace, že ruské archivy jsou uzavřené pro badatele, ale úplně to neplatí. Mě to samozřejmě jako historika velmi lákalo, a i když kolegové byli jakoví skeptičtí, že nic nezískám, tak jsem se tam rozjel. Dokonce jsem i studoval na Lomonosově univerzitě, což mi asi trošku přidalo na důvěryhodnosti, potom když jsem jednal s archivními institucemi a podařilo se mi tedy získat ten spis. Ten proces samotný, vy tam přijdete někam na vrátnici nebo na recepci, jak se říká dnes. A tak Rusko zase na tom není tak špatně, že by nemělo e-maily a jo, nekomunikovalo elektronicky. Máte to prvně domluveno, jo? Je to tak. No, tohle to bylo sondováno, jak to je a jaké jsou pravidla. A pak když mi řekli, že ten spis tam je, ale že mi ho dát nemůžou, protože je archivní zákon, který říká, že až po uplynutí určité lhuty od úmrtí dotyčného musí uplynout, aby vám dali ty materiály k dispozici, ale že je výjimka, že když máte souhlas rodinných příslušníků. A já už jsem v této době vlastně spolupracoval s rodinou Gustava Husáka, právě vzhledem k práci na knížce, a my mi nesmírně pomohli, že mi dali ten souhlas. A tak vám přinesli spis, který má 3,5 tisíce stránek. Postupně, no. A co tam třeba bylo za největší zajímavosti? Bylo tam třeba něco, co jste si říkal, to už je tak zásadní, nebo drsné, nebo Bůh ví, osobní, že to nedám do knížky? Byl takový případ? No, mě vůbec překvapilo, že ten první záznam, který tam byl veden na Gustava Husáka, tak už byl ze 30. let. Čili, že on byl ještě mládežník. Gustav Husák je narozen 10. ledna 1913, čili mu bylo něco jenom přes 20 let a už tam o něm měli záznam a vnímali ho překvapivě jako negativně, že je to taková neřízená střela, že prosazuje právo na svůj vlastní názor a že se nelehce dá ukočírovat. No tak jak je možné, že se přihodilo, že nakonec to měl všechno v rukou? Tak to bylo mládí a samozřejmě ten člověk se nějak vyvíjel a on paradoxně patřili k těm mužům pražského jara, který jsme si teď v této době připomínali, a byl vnímán negativně. No ale na druhou stranu oni si uvědomovali, že je věrný komunista, že staví politiku na spojenectví se Sovětským svazem a že není pro nějakou pluralitu politických stran a že mají tu vězeňskou zkušenost těch 50. let. Sověti si dost často vybírali do čela komunistických stran osoby, které měly vězeňskou zkušenost, tím, že jim byli potom více vděční. Já se budu ptát, jako bych tu knihu nečetl, aby naši diváci také z toho něco měli. Jaký teda Husák byl? Byl to do poslední chvíle přesvědčený komunista? Nebo to byl částečně člověk, který věděl, že musí ohýbat třeba svoje vlastní svědomí? Tak Husák byl především politik. Pro něj politika ve smyslu života. Jeho to bavilo, očividně. Nedokázal bez toho být. A on si šáhnul na ty nejvyšší patra politiky už jako mladý člověk. On vlastně pomáhal organizovat Slovenské národní povstání. To je rok 44, takže vidíte, že mu je pouhých 31 let. A už organizuje povstání a dostává se do nejvyšších příček slovenské politiky. Stává se i předsedou sboru pověřenců, což bylo něco jako ekvivalent premiéra, takže premiér na Slovensku v těch letech 46 až 50. Takže on si šáhne na ty nejvyšší patra, jak se říká, tak mu moc chutná. A on najednou spadne, nebo najednou, ono to samozřejmě mělo svoje příčiny, geopolitické, studená válka, ale i soupeření uvnitř komunistické strany, a spadne na 9 let do kriminálu a pak se z něj znova dostává a snaží se dostat znova zpátky do politiky, do vysoké politiky. Takže vidíte, že to je jako neuvěřitelný. Byl přesvědčený komunista? Příběh. No, určitě byl pro sociální spravedlnost, protože on ji poznal ty sociální nedostatky první republiky a z toho vycházel. Určitě vycházel ze spojenectví se Sovětským svazem. To pro něj taky byl nepřekročitelný myšlenkový rubikon. Ale to bylo i pro většinu komunistů, který my máme
spojený s reformním procesem. I pro Alexandra Dubčeka dlouhý čas, i pro jiné politiky, i pro toho Františka Krigla ostatně do toho srpna 68 pořád stavili na spojenství se Sovětským svazem. Takže v tomhle tom on byl přesvědčený komunista, ale byl to také pragmatik a člověk, kterýho politika nesmírně bavila a chtěl být u ní. Ale byl to taky člověk, který měl samozřejmě emoce, i když je nerad dával najevo. A myslím si, že když potom bral ty funkce v roce 68, tak tam byl přítomen i strach, že kdyby to nevzal, tak co by se s ním mohlo stát. Musíme si uvědomit, že on má tu zkušenost vězeňskou, tam se nevědělo, co může nastat. A on podle mě cítil strach i odpovědnost a byl takový vtip tenkrát, že jak se Husák udrží v komunistické straně Československa. No jedině na jejím čele. Protože tam bylo i dost jeho oponentů, kteří si právě pamatovali, co dělal do toho srpna 68. On soupeřil s Vasilem Bilakem. No, víte, to je právě jedna z věcí, kterou tak jsem o ní přemýšlel, když jsem to četl. Nevím, jestli je to dojem osobní, nebo jestli je to čirý fakt. Já jsem z toho nabyl dojmu, že on nebyl tak fanatický, jako třeba Bilak a jiní. Že on měl z těch komunistů, třeba v UVKS Česko, skoro jakoby nejvíc, promiňte, rozumu. Já nechci nikoho snižovat a jako, tak mi to přijde. Tak říkal jsem, reál politik, pragmatický člověk, když byly rehabilitace v 60. letech, když Husák zpátky získal stranickou legitimaci a dělal různé rozhovory interní, tak se vyjádřil, že byl fanatikem v těch letech 44-50. Dobře, ale... Ale vždycky tam bylo takový to, právě to ale. Že Husák jako na jednu stranu byl vykonavatelem té vůle, když ta strana rozhodla, ale sám by určitý věci řešil asi jiným způsobem. Takže kdyby bylo jenom na něm. Rizí pragmatik v těchto věcech. Třeba nevím, politika proti církvi. Tak on si uvědomoval, že to není úplně dobrý hned zavírat kláštery, protože to znamená odpor věřících. Na Slovensku samozřejmě otázka víry hrála velmi důležitou roli a většina Slováků se hlásila k nějaké víře, hlavně teda ke katolické víře většinově. A Husák spíše kalkuloval s určitou spoluprací s tou církví. Mm-hmm. A nebyl hned pro ty represe. Ale pak, když k ním bylo saženo, stáhnuto, tak je prováděl. A... Čím to je, pane doktore, že Husák měl vlastně celou dobu jakýsi pocit nebo touhu se zbavit toho bilakovského křídla? Tak jsem to pochopil. Nikdy se mu to nepovedlo. Tak to byl samozřejmě účel Sovětu, sovětské politiky. V jejich zájmu nebylo, aby tady byl silný stranický národní vůdce. Vlastně to Bilák a spol, to byli oni lidé, drželi, kteří... uměli nějakou jakoby vnitřní opozici, jo? Tak to mám rozumět. Ano, tak kdyby byly nějaké otázky, s kterými Husák by, které Husák chtěl prosazovat, tak ale Sovětům by se to nehodilo, tak právě tady měli připravený tyto lidi, kteří byli úplně oddaný. A to byl kromě Biláka kdo ještě? Tak tam byl například Alois Indra, Drahomír Kolder, to jsou ty lidé, kteří byli spojeni s těmi zvacími dopisy z léta 68. Který pak měly být propagandisticky využity, jakože vojska sem byly pozvána. Ale i tyto lidé jsou komplikovaný na rozbor a nemám rád taky to nálepkování, že tohle byl dogmatik, tohle byl neostalinista a myslím si, že to je taky nic neříkající, spíš je to taky dehonestující, ale vlastně to nic nevypovídá o těch lidech jako takových, protože když si je rozeberete ty jejich životy, tak může překvapit, že i ten Vasil Bilák nebo Drahomír Kolder, Alois Indra, tak se na tom obrodném procesu, na tom období tání 60. let podíleli. Ale měli určité limity a pak v souvislosti s rokem 68 obavy, kam to až může spět. Ale samozřejmě báli se o ty své stoličky. Vy říkáte určité limity. Kdybych se úplně na rovinu zeptal, jestli je pravda, a to jsem slyšel od jednoho bývalého vysoce postaveného komunisty, že v té zlaté éře ústředního výboru KSČ byl Bilak nejhloupější a Husák nejchytřejší. Tak takhle zjednodušeně. Podepsal byste to? Ne. Tohle bych nepodepsal. Tak Gustav Husák byl intelektuál. Měl vysokou školu, právnickou fakultu. To je jeden z mála případů, kdy do čela komunistické strany se dostává intelektuál. To je takové dosti jedinečné. Takže Husák opravdu byl nějaký typ patra někde jinde než ty ostatní. Mm-hmm. Ale na druhou stranu i Vasil Bilák měl taky ten
selský rozum, uměl v těch věcech chodit. A když si vezmeme, že tam vydržel takhle dlouho v tom politickém aparátu přes ty 50. 60. let až do těch let 80., tak to nemohl být hloupý člověk. Tu technologii moci, podle mého názoru, on chápal. Abychom šetřili čas, já mám spoustu otázek ještě, tak taková vsuvka, reklama, jak se říká. Jak bylo těžké získat pro spolupráci Husákovu rodinu? Věřili vám od samého začátku? Tak na začátku vlastně nevěděli, kdo jsem, tak já jsem tam byl jako student ještě filozofické fakulty, když jsem byl na pobytu v Bratislavě. Ale asi postupem času, že jsem tam docházel pravidelněji, tak rodina zjistila, nebo to by musela být otázka na ně, jak oni to vnímali, ale myslím si, že zjistila, že mě nejde o nějakou bulvarizaci a dehonestaci, ale o proniknutí do toho tématu a o hluboké studium těch věcí. A co dělají dnes potomci Gustava Husáka? Tak syn Vladimír, to je architekt, to už je v penzi, to je povstalecké dítě, ten se narodil v roce 1944. Zabývá se ochranou industriálního dědictví, památek a vůbec architektonického dědictví v Bratislavě. Když teď, jak dost často řádí ty developeři, tak bourají stavby, které jsou pro budoucnost podle mého názoru, ale teda pod názoru Vladimíra Husáka velmi jako cenné a je snaha je zachovat pro budoucí generace. A kdo jsou ještě teda teď ti jakoby nejbližší Gustava Husáka, vnoučata a tak, kdo všechno? S kým jste mluvil? No tak ze všema, tak on měl dva syny, ano? Ale ten druhý Jan, tak bohužel už umřel. No tom a vnoučata vědí, kdo byl dědeček? Vědí, no. Zajímají se o to? Četli knížku? No, je to takové zajímavé. Tak jeden vnuk, ten je starší, ten ještě dědečka poznal, takže ví věci, zajímá se o politické dění. A vnučka, ta je mladší a ta se dost často těch věcí právě dozvídala z těch knížek. I potom vlastně říkal, že se dozvěděla mnoho jako zajímavého právě z těch textů. Škoda, že nemáme víc času. Ještě máme asi 4 minuty. Tak já skočím rovnou na konec. Do jaké míry procitnul Gustav Husák po roce 89? No, spíše tam bylo takové období zapomnění. Prezident zapomnění byl opravdu zapomenut. To je ten termín prezident zapomnění, který používal Milan Kundera. Já vím, ale vy určitě máte informaci o tom, jak to cítil on sám. Jo, tak to myslíte. No tak on už... Moc času mu nezbývalo, on umřel v listopadu 91, takže a byl zmítán zdravotními problémy, ale myslím si, že to musel pojímat jako velké fiasko všechno, co se stalo. Když víte, že něco budujete na začátku, o něco usilujete, o překonání toho kapitalistického režimu, který berete, že je nebezpečný a škodlivý, protože má v sobě zafixovány války, honbu za zisk, sociální nerovnost, fašizaci, on tam vnímal, že to nakonec vede k fašizaci společnosti, měl s těmi zkušenost a snažil se to překonat nějakým způsobem. Nabídl tuhletu alternativu, které i sloužilo, i když nemusel s ní ze vším souhlasit a nese za to odpovědnost, co se dělo. A teď najednou vám to všechno padá. Rozpadá se Sovětský svaz, rozpadá se i Československo a je vlastně jakoby návrat zpětný. Takže to nesl těžce. Takže si myslím, že to musel nést velmi, velmi těžce. Já jsem nedávno mluvil ze zvědavosti s Milošem Jakešem. Ten mluvil o Husákovi velmi hezky, ale s takovým mírným... Zkrátka cítil jsem v tom jakousi žárlivost. Máte proto nějaké vysvětlení? Tak oni většinou funkcionáři drží takzvaně tu lajnu a neperou špinavé prádlo na veřejnosti, ale z těch dokumentů, co já jsem měl, co jsem mohl studovat v Moskvě, co si vzájemně jako říkali o sobě za zády, tak jako úplně, co si říkali třeba? Úplně se rádi neměli. Třeba. Jak to mám rozumět, co říkali třeba? Tak nevím, třeba Gustav Husák se snažil, když byly prověrky, bylo vyřazeno kolem 300 tisíc straníků. Byli vyhozeni ze strany, protože nesouhlasili se vstupem vojsk a s tou politikou, anebo tam byly nějaké různé osobní animozity, že se tam vyřizovaly účty, tak Husák pak kalkuloval s tím, že po určitý době může dojít k návratu těch členů.
až se to uklidní. No a pak se opravdu o to pokusil, no a právě... Jak už to zarazil? No tak tyhle ti, kteří s tím nesouhlasili, tak to hlásili do Moskvy, že Husák je moc aktivní a že je obchází jednotlivě a snaží se o toto, tak to nešlo. No a ale tam byly i jiné jako věci, že... To je politika, to, jako, to tenkrát jenom bylo víc pod pokličkou než dnes. Pane doktore Macháčku, jaký životopis bude následovat? Gustav Husák úspěšně venku, na čem pracujete? No těch věcí je více, já spolupracuji s filmem. Teď je na stole velmi pěkně povedený scénář o Františku Kriglovi. Ten jediný, který v té Moskvě nepodepsal, dělal Ivan Fila. Myslím, že to je velmi... Bylo tady vedle našeho studia, jestli to víte. Asi 20-30 metrů. Krigl? Vždycky, když jdu do práce, tak vidím tu pamětní desku. No, on tady bydlel. No, tak. Dobře. Tak tohle je taková jako srdeční záležitost. Tam se to podaří nakonec zrealizovat, protože se ještě schání peníze na produkci. Produkce schání. No a pak já bych se rád zabýval hlouběji otázkou 70. a 80. let. Mm-hmm. I Husákem, ale i těmi ostatními tváři normalizace. Že pro mě je taková zásadní otázka, do jaké míry si to Češi a Slováci udělali sami a do jaké míry tam byly ty zásahy Sovětského svazu. Mm-hmm. Ještě jedna věc, mě by zajímalo, jestli když jste historikem, tak si možná vás někdy napadne, že byste zpracoval nějaké materiály pro historiky, kteří přijdou po vás, aby to měli jednodušší, až budou psát o Zemanovi, Babišovi a jiných. Nechodí to tak? Já myslím si, že tohle je velmi důležitá věc a já tu dokumentaci dělám, chodím za těmi nejstaršími osobami, pořád docházím, když jsem si teda dával žádosti na Akademii věd, aby to bylo, že když tohle, co člověk dělá pro tu budoucnost, aby z toho taky něco jako měl jenom ne ten hřejivej pocit, ale nějak se na to pánové z akademie netváří, ale to je samozřejmě jejich věc, tak ale dělám to dál, protože je to podle mě velmi důležité a chodím právě za nimi a dělám různé nahrávky a rozhovory, aby ty svědectví byly zachovány. No, pane Macháčku, děkujeme za to, že jste přišel k nám. Já ještě na samý závěr řeknu, že si za sebe myslím, že ta kniha Životopis Gustava Husáka je napsaná korektně. Tak si myslím, že by se měly psát životopisy, proto jsme vás taky pozvali. A není to dokument jenom o Gustavu Husákovi, ale o, řekl bych, všech vlivech té doby. A každý by to měl číst, bych skoro řekl. A jestli teda můžu doporučit našim posluchačům, tak to prostě velmi rád udělám. Navíc jste říkal, že to bude v audioverzi, takže do iPadu nebo do auta, jak se komu hodí. Já už se na to velmi těším. Mějte se moc hezky. K tomuto velká gratulace. Vím, jak je to těžké napsat blbou knížku, natož dobrou. A tady vám dáváme na váš psací stůl, abyste měl vzpomínku na to, že jste byl v XTV. Mějte se moc hezky a naschledanou. Moc děkuji, mějte se hezky. Naším hostem byl Michal Macháček.